Nazdar, dámy a pánové, to jsem zase já, v přímém přenosu. Dnes to nebude o politice, bude to spíš o sexu, takže sex, no, tak to je taková vlastně jakoby zdrobnělené slovo, ale sex to je vlastně já a Láďa, protože Láďa, ten je tady ve studiu se mnou, ale vůbec se nechce ukázat na kameru. V tom je právě ta potíž. Dnešní lidé si myslí, že sex to je prostě jenom postel, takové ty sexuální pomůcky, že jo? Ale já bych to shrnul tak, že sex vlastně není jen to, co jsem teďka řekl, ale je to to, že já a Láďa jsme gejové. Tak Láďo, pojď se ukázat. Pojď. Ale jo. No tak, dámy a pánové, já se vám omlouvám, Láďa se vám nechci ukazovat do kamery, ale to vůbec nevadí, protože já jsem zcela připraven, takže mi když tak písněte a vyřešíme to. Ajsku vám zatím dávat nebudu, to se necháme až na příští díl, ale kdybyste chtěli, tak vám ho pak dám, pište do komentů a něco si o tom sexu pěkně povíme, protože já jsem v sexuální tematice úplně nejlepší.